Do Česka se dostaly nové Apple Watch Series 4 a analytici jim předpokládají nevídaný úspěch. Apple dostal povolení k prodeji iPhone 10R a bylo toho spousta dalšího. Tento týden byl jablečními novinkami doslova nabitý. Já jsem Vítězslav Špiřík a tohle je nejnovější Apple týden. Díky, že se díváte, pojďme začít. Apple v průběhu tohoto týdne vydal novou verzi operačního systému pro Mac, macOS Mojave. macOS Mojave je významná aktualizace softwaru macOS, která představuje nový tmavý režim v celém systému. Uživatelé si mohou vybrat mezi světlým tématem nebo novým tmavým, který změní barvu doku, menu, aplikací a dalších. Doprovázené dynamickými tapetami, tedy tapetami, které se v průběhu dne mění tak, aby napodobovaly slunce na obloze venku. macOS Mojave také zahrnuje Stacks, novou funkci, která udržuje soubory na ploše přehledné a organizované, aby omezily nepořádek. Okno Finderu obsahuje novější verzi pro fotografie a dokumenty, postranní panel pro snadnější navigaci, upravenou možnost Quick Look pro rychlou úpravu dokumentů a rychlé akce, takže můžete dělat více v okně Finder než kdy předtím. Krátce na to byla ale v jablečném systému nalezena chyba. Bezpečnostní analytik totiž zjistil, že byl schopen přistupovat k údajům z kontaktů z adresáře pomocí aplikace, jak dokazuje video, které právě teď vidíte. Podle Wardleyho, nebo tohoto bezpečnostního analytika, je tato chyba zabezpečením důsledku toho, jak Apple v macOS Mojave implementoval novou ochranu soukromí. Sám dodal, našel jsem sice méně důležitou, ale 100% chybu. A dodal, že dovoluje škodlivé nebo nedůvěryhodné aplikace obejít nový bezpečnostní systém a přistupovat k citlivým údajům bez povolení. Tato chyba nefunguje se všemi novými funkcemi ochrany osobních údajů v macOS Mojave a součástí založené na hardwareu, jako je například webová kamera. Úplné podrobnosti o chybě zabezpečení nejsou zatím k dispozici. V macOS Mojave společnost Apple ale provedla změnu, která vyžaduje výsledný souhlas uživatelů k přístupu k údajům o poloze, fotoaparátu, kontaktech, kalendářích, připomenutí, historii zpráv, datům Safari, databázím pošty a dalším citlivým údajům, což by mělo zabránit této zranitelnosti. Prodej novinek iPhone 10s a 10s Max byl spuštěn. I hned poté se ale na Apple začali obracet někteří zákazníci, kteří se potýkají s problémem připojit se k Wi-Fi. Dalším problémem u zařízení je rychlost s LTE připojením a s konektivitou celkově. Zařízení totiž vykazuje známky chudšího příjmu signálu. Uživatelé uvedli, že existují celulární rozdíly mezi iPhonem 10s a iPhonem 8. Jedná se však o problém, který zatím nezaznamenalo velké množství lidí. iPhone 10s má chudší signál, zejména na signál chudších oblastech, než například iPhone 8 a iPhone 10. Problém může být také jen u specifického operátora. Společnost T-Mobile bude prvním českým operátorem s podporou eSIM karty. To je novinka, kterou Apple vybavil své nové modely iPhone 10 a 10s Max. Doteď byla situace ohledně elektronických SIM karet v Česku nejasná, je tak pro nás dobrou zprávou, že se začínají věci hýbat. Podpora eSIM v iPhoneu v podstatě umožňuje provozovat paralelně dvě SIM karty. Jednu fyzickou SIM kartu totiž v iPhoneu budete mít tak jak tak. Nově ale můžete využít podporu Dual SIM, přičemž druhá SIM karta je právě elektronická. Dá se ale očekávat, že na revoluční krok společnosti T-Mobile v blízkém časovém horizontu zareagují také zbývající dva čeští operátoři. Současný software nových iPhoneů zatím eSIM nepodporuje, to se ale brzy změní. Beta verze iOS 12.1 totiž zavádí podporu pro eSIM, která vám umožní aktivovat mobilní plán od vašeho operátora, aniž byste museli používat fyzickou SIM kartu. Společnost Apple začala prodávat nové modely iPhoneů a už nyní tu máme srovnávací test rychlosti modelu iPhone 10s Max a Samsung Galaxy Note 9. Na obou mobilních telefonech bylo postupně spuštěno 16 stejných aplikací. Po spuštění poslední aplikace začalo druhé kolo, kdy tyto aplikace byly spuštěny od poslední po první aplikaci. To mělo testovat schopnost telefonu podržet aplikace v operační paměti. Na vaší obrazovce teď můžete vidět graf porovnávající počáteční časy. iPhone 10s Max v černé barvě a Samsung Galaxy Note 9 modře. iPhone je rychlejší při načítání každé aplikace mimo Facebooku a Spotify. V novém iPhone 10s Max se nachází nový chip A12 Bionic s rychlostí 2,49 GHz a operační paměť 4 GB RAM, zatímco Samsung Galaxy Note 9 má 8-jádrový procesor s rychlostí procesoru 4x2,7 GHz plus 4x1,8 GHz a operační pamětí 8 GB RAM.
A špatně na tom nové iPhony nejsou ani v benchmarkcích. Podle nich jsou opět nejvýkonnějšími smartfony na trhu. V aplikaci Geekbench 4 testy ukázaly, že je průměrně o 13% rychlejší než předchozí generace. Test grafické karty měl ukázat 50% zlepšení, aby odpovídal tvrzení Apple, ale byl o něco méně než 40% rychlejší než iPhone 10. Apple údajně změnil objednávky iPhone 10R u svých výrobních partnerů, aby zajistil, že problémy s výrobou nebudou způsobovat omezení nabídky, až bude iPhone oficiálně vydán. Podle Economic Daily News má Pegatron zpoždění velké až o polovinu původních objednávek, po zpožděných dodávkách některých klíčových komponentů a nedostatků pracovníků u svých závodů v Číně. Společnost Apple původně rozdělila 50 až 60% z celkových zakázek do Foxconnu, přičemž společnost Pegatron převzala přibližně 30% objednávek. Apple však nedávno snížil podíl objednávek iPhone 10R přidělených společnosti Pegatron na méně než 30%, zatímco značně zvýšil objednávky společnosti Foxconn. Navíc dodávka LCD displeju z Japan Display pro výrobu zařízení iPhone 10R nebyla spolehlivá. Pegatron a Foxconn to ale odmítli komentovat. Cena iPhone 10R začíná na 22 490 korunách. Čekání až do října bude pro Apple znamenat, že společnost pravděpodobně ztratí několik zákazníků v tomto měsíci, kteří mají zájem o nový iPhone, ale nechtějí zaplatit tolik peněz za iPhone 10S a 10S Max. Očekává se, že počet celosvětových dodávek nové řady iPhoneu společnosti Apple bude více jak 85 milionů kusů a z toho více jak polovina iPhone 10R. iPhone 10R je vybaven LCD displejem Liquid Retina s širokým barevným gamutem a podporou True Tone a stejným designem jako iPhone 10, 10S Max, ale s hliníkovým rámem na místo nerezové ocely. Obdrželi jsme několik zpráv od majitelů iPhone 10 a 10S Max, kteří si všimli, že se jejich telefony nenabíjejí, když je obrazovka vypnutá. Dotyční uživatelé zjistili, že musí zajistit, aby obrazovka byla zapnutá, poté se telefon začne nabíjet. Tento problém byl zvýrazněn ve videu uživatele Unbox Therapy, který opakuje test nabíjení na 8 různých modelech iPhone 10S. Většina telefonů vykazuje problém, zařízení nereagující na kabel, který je připojen tak, jak by měl, ale až po probuzení obrazovky začne nabíjet telefon. Typicky, když připojete iPhone pomocí kabelu, obrazovka se rozsvítí, jakmile se začne nabíjet s indikátorem stavu baterie, který je viditelný na uzamčené obrazovce. Některá zařízení se nenabíjejí až po probuzení obrazovky, jiné po probuzení a až kabel odpojíte a zapojíte zpět. Z největší pravděpodobností se jedná o softwarový problém. Zdá se však, že to nemá vliv na každý iPhone 10S nebo 10S Max. Lidé, kterých se tento problém týká, naznačují, že iPhone pracuje s bezdrátovými nabíjecími podložkami normálně. Někteří lidé poukázali na to, že příčinou je omezený USB režim. Bezpečnostní opatření vynucená tímto režimem by však neměla v žádném případě ovlivnit jednoduché nástroje. Budeme muset čekat na Apple, aby objasnil, co se děje. V systému iOS 12 byla objevena chyba zabezpečení, která potenciálně umožňuje hackerům přístup k fotografiím a kontaktům na uzamčeném iPhoneu. Chyba byla sdílena ve videu Jose Rodrigueze, který v minulosti objevil chyby, které Apple následně opravil. S fyzickým přístupem k uzamčenému zařízení hacker nejprve požádá Siri o aktivaci funkce VoiceOver a poté zavolá pomocí jiného zařízení. Jakmile se objeví volání na obrazovce, útočník stisne tlačítko zprávy, vytvoří vlastní zprávu a poté klepne ikonu plus vpravo nahoře. Dále na druhém telefonu útočník odešle iMessage do cílového iPhoneu, jehož obrazovka se pak dvakrát rozsvítí, jakmile se objeví upozornění na zprávu. To způsobuje zvláštní chování v uživatelském rozhraní. Po krátkém vyčkávání se obrazovka změní na bílou a oznámení zmizí, ale pole pro vývěr textu VoiceOver je zřejmě stále přístupné a lze jej nyní použít k přístupu do rozhraní zprávy. Po vícenásobných přechodech na obrazovce se ozve hlášení VoiceOver, které odhalí původní obrazovku zpráv. Přidáním nového příjemce do zprávy a výběrem čísel z virtuální klávesnice se zobrazí seznam posledních volaných nebo přijatých telefonních čísel a kontaktů. Dále, pokud jedno z čísel nebo kontaktů obsahuje tlačítko Info, vypnutí funkce VoiceOver a klepnutí na tlačítko zobrazí informace o kontaktu. Provádění akce 3D Touch na kontaktu také vyvolá volání a zasílání zpráv spolu s možnostmi přidat do existujícího kontaktu nebo vytvořit nový kontakt. Chyba se týká všech iPhoneů, ale zdá se, že nejnovější beta verze iOS 12.1 již neobsahuje. Naštěstí pro výše zmíněné uživatele iPhoneu lze tomu zabránit. Přejděte do nabídky nastavení Face ID a heslo, neboli nastavení a Touch ID a kódový zámek na starších iPhonech a vypnout přepínač Siri, nabídce povolit přístup při uzamčení. A jsme na konci dílu.
Opět bych vám rád za celý tým Apple novinek poděkoval za sledování a budu se na vás opět těšit příští týden. Mezitím se můžete jako obvykle podívat na náš web www.applenovinky.cz. Každý den je tam totiž mnohem více informací, než dokážeme nacpat do jednoho dílu Apple týdne. Tak teda zase za týden. Naslyšenou.